GTA Online, se mnou je tady pan milovaný Netopír, váš, který... Ale na to přijdete sami, že jo? No. Hello there, my name is Bill. Trošku se vám bude lagovat nejspíš chvilkama, protože to... Lagu. No. A ono se to uklidní, teďka máš tu špičku, že jo? Jasně. Já jdu pro tebe, jo, ale tady je taková cesta, která je u takové hory, prostě po takové stráni. Jo, a tady je řeka hned nalevo. Jo. Ježiš, Já se podívám, kde se pádíš, kde jsi. Jako... 6 kiláků od tebe. 6? Ty vole mě, co to je? Mílo. Žlou po mně. Já tě tu nevidím. Už tam budu. No, už tam budu ještě 5,20. Já už tě vidím. Tak to já jedu naproti, okay, sejdem se u toho. Někde. To jdu pro káru. Kde? To jdu pro káru. Vítej na chatu. No, možná, že já tam budu ještě. Nazar, Gold Takže teďka se rozjedu, víš na tom. Vítejte. Takže tam je? Ale já se nemůžu. Joha. Mám 2 lidi. Samozřejmě vážení, když dáte vykřičník Insta, uvidíte náhled, uvidíte, o co jste přišli. A tak bych byl rád, abyste tam zasupportovali, zazdíleli. Dávajte follow Badganovi taky na Instagram, tam je teďko aktivní. A Béďovi dejte taky, jestli chcete. Uchvatné fotky. No. A takové to... Ne, v pohodě, hlavně mě podpoříte i tím, že se podíváte na ty dobrý streamy a Fmore, prosím vás, sem nepište, jo? A je povolený... Přesně, 10... ten, kdo napíše Fmore, má permaban. Je povolených 10 smajlíků, pokud tam budou nějaký zdvižený stromy a tak dál. To tady nemá co dělat. Když vás někdo bude hejtovat, říkám to jednou, když tak tady máme dobrého moderátora, on vám vysvětlí, jak to funguje. Když vás bude někdo hejtovat, nebo prostě prudit, počkej, já to jenom dořeknu, promiň. Tak už je to na to dát mu ne přímo ban, ale nahlásit ho, nebo ho upozornit nejdřív jednou, ale pak ho nahlásit, můžete ho nahlásit i vy. Jo? Když by to bylo, nejdřív ho prostě nahlásíte a pak dostane timeout, a když neposlechne, dostane prostě další timeout a pak dostane ban. Když to bude něco závažného, dostává okamžitě. Ano, zítra bude, ale z něčeho jiného. Tak, můžeš mluvit? No, jsem od tebe půl kiláku. Jo, a prosím vás, buďte tak dobří a naučte se psát zpětnou vazbu. Třeba hra je méně slyšet, nebo tady Béďa je méně slyšet, že jo? Třeba. A já vám to zesílím a to poupravím, jo? Aby to bylo... Tak, jsem tady. Aby to bylo tak. Jo, nazdar. Já vlastně to nechápu, 46. Jo, počkej, je to se nějak To co bylo, to se nějak lagnul strašně. Tobě se laguju, hele, tak já ti poradím, já stáhnu ještě u sebe taky grafiku, tak se můžete aspoň podívat, mě to nevadí. Protože... Já taky musím stáhnout grafiku, protože mě to jede na strašně nízký FPS teďko. Tady jde o to, že ono je to všechno přetížený teďka, jo? No já na streamu a... Vertikální synchronizaci si vypni. To je jasný, jo, to ti to na limitu FPS. Ne, když nemáš na to monitor, teďka už ne. Ale záleží, jakou grafickou kartu máš a tak dále, bla. Textury mám nahé, no to je jedno. Rozlišení bych ti doporučil dodat třeba na míň. Koukám, že to tady... Musel restartnout hru, víš co? To nerestartuje hru, ne? No, než bych byl tady, to je jedno a pojedu na tom 1600, hele, když ubírám 1300, 1200, já to budu mít v klidu za chvíli. Tak, o 300 nebo 350 jsem snížil. Jakou máš direct? Direct 11. Jaký máš ten direct? 11 nebo 10? 11, ale jestli chceš dej si 10. Nebudeš mít tam takové efekty. V čem je rozdíl? Rozdíl je v tom,
Aha, to musíme startovat taky. No poslouchej, rozdíl je v tom, že tam některé efekty nefungují, třeba odlesky jsou jinčí a tak dále. Jo? Tak a já nevím, vážení je všechno v pořádku, já bych si tady potřeboval zvětšit enable. Já si to tady takhle zkontroluju. Co tě baví? Je už to víckrát God Sniper nepiš. Podívej se na reakční video u mě. Fmore, nebo jak to tam je, Béďo, jak to tam je, když tak to tady postně, ať se na to jukne, má to asi 3 minuty. Tam se k tomu vyjadřuju. GTA, když je s kým, rozhodně o tom vím. Tak. No, je všechno v pořádku. Ty rozlišení jsem taky snížil. Ale mám 40 fps, OK, takže to dám zpátky. Už by to mělo být good. Takže jako jo. Já ti řeknu, co mě baví, jo? Když to vyměním, ten Fmore a dám tam Dauntless, tak tam bude Dauntless a nebo GTA Online. Já bych tam dal plus GTA Online. Tak. Stačí to jako odpověď? Já bych řekl, že jo. Je potřeba přidat hra? Můžu ji přidat? 70 dám. Uvidíme. Jaký robí? 16:9 nebo 16:9? Já mám 1280 na 720. Já jsem 16:9. 16:9 je lepší. To prostě nepomůže, furt 46 jako, ale prostě dneska jsem měl furt 60 normálně. Ale to nevadí, ale už já bych řekl, že se přestalo lagovat. Ok. Což je důležitý. Jo, měl bys být slyšet. Ten direct ten nemů. Který vůl? Mě zničil auto. Tak jo, jdem, nějak to přežije. Dobrá. Nastoup. Počkej, jo, mám jet s tebou. To je nejrychlejší auto. Jak se lokujou auta? Ale to nevadí, ať si někdo. Já elokujou, jako tu nejde, no to jde, ale je to složitý. Nelaguje se vůbec, ne? Mně se to nelaguje. Nevím, jak je to na streamu, já tady to mám v pořádku. A blbne encoding. Teďka. Skočilo mi to na to. Na 12 fps a tady frame drop encoding. 42, nevím proč najednou. 49. Tak přesně. Takhle je to pojmenovaný. Fmore vám kazí mozek, děti. Kolik je tam lidí? Já bych řekl, že mám 2, už je standard. Jo, to je BUP. A kdo tam je? Je tady Gold Sniper. Zdravím. A je tam Béďa. A ještě někdo? Béďa. Ahoj. 44. 32. Co to je? To lítá, to textury jako. Počkej, já si někam zajedeme. Co s tím dám udělat? No, čistě zajedem. Moment, já si dám... Teďko asi pro letadlo, ne? Kde jsme mohli letět. No, víš, že mě bude blbě jako, jo? To se dá přežít. Já mám tě pozdravovat. A dáme jako... tě pozdravovat od Bédi. No. Taky pozdravuju, taky. No tady není, co bych vypnul už. Možná vyhlazování, ale to tak všecko. No, já mám všechno jako... Ne, já tam všechno mám normál, jo. No. To mám na ultra, všechno to na... Varování. Na normál a prostě... Z nějakého důvodu 42 fps, nevím, dneska to lítá, minule to nelítalo vůbec. No a blbne encoding. Takže vážení, občas budou asi větší lagy, jo? Co už no. Já dám tak hodinku max, jo, já asi jak nehraju úplně nejvíc, jakože... víš co? Mě měl nechat řídit a uvidíš. Já bych chtěl dát pak ještě Beat Saber. No to chce. Jako, teda jako ne jako stream, když to ne, to z něho jako... Já už vím, proč mi to laguje, já to mám na 50 hozený. Aha.
50 HZčko jako FPS. No, na streamu. Teďka jsem si to uvědomil a všem jsem si to. Proto se to hůř dočítá, jo? Načítá to? Počkej, já se podívám to na sound, ok. Schválně podívej na stream, co to všechno dělá, posun si to třeba o půl minuty u mě. Funguje to normálně? No, posuň si to o 30 nebo o půl minuty prostě. Přes půl minuty. Teďka už je to asi minuta. 40 sekund. Občas tam vyskočí jako. Jo, to by to načítalo textury, veď? No, protože já jedu na 50, já jsem si to neuvědomil, nepřehodil jsem to na 30. No tak, ale to nevadí. Něco čisto. Dneska to lidi přežijou, že jo? Chci to přežít, tak, hele, jdeme na to? Můžeme. Tobě to dají už normálně? Teďka začneme, jo. Ale ono je 8 hodin a něco, Který? To je taky další věc. Haló? Haló, já tě slyším. Ale blbne. Neslyš. Vážení, reloadněte si stream, já to tady, Béďo, ty se zastav. Já to rychle přehodím, 6 sekund musím počkat, ale bude to nejspíš bez obrázku, takže uvidíte, že až tam budu online. 6 sekund musím prostě počkat, já to musím hodit na těch 30, ať z toho něco je.